Představujeme vám jednoho z řečníků konference Motivace 2016, pana Radovana Pechu, personálního ředitele společnosti Canon. Dobrý den, moje jméno je Radovan Pecha, jsem personální ředitel společnosti Canon. Rád bych vás pozval na konferenci Motivace 2016, která proběhne v Praze 15. září v prostorách společnosti OK System. Věřím, že řečníci, kteří na konferenci vystoupí, vám nabídnou zajímavý mix zkušeností, názorů, pohledů a možná pro vás budou zajímavou inspirací. Těším se na setkání s vámi. Hezký den. Předprodej vstupenek za výhodnou cenu byl již zahájen. Těšíme se na vás v kongresovém sále společnosti OK System 15. září 2016 v Praze na Pankráci. Více informací na www.konferencemotivace.com.